Ahoj, jmenuji se Michal Kozlík, je mi 20 let a otázka zněla, proč se chci stát rally talentem. Rally talentem bych se chtěl stát vlastně z toho důvodu, abych poměřil své řidičské schopnosti s jinými jezdci na uzavřeném okruhu a pod dohledem zkušených jezdců. S motorsportem mám zkušenost takovou, že můj otec mě začal brávat zhruba od 5 let na motoristické soutěže, postupem času jsem se jich účastnil jako pořadatel. Dále účastním se závodu v autoskeringu. Tento rok jsme bohužel s kolegou nedojeli, protože mi za autem upadl. Chtěl bych poděkovat hlavně Autoklubu České republiky za tady tu šanci, kde si člověk může poměřit své schopnosti s jinými jezdci a vlastně vědět, jak na tom je. Takže děkuji moc a uvidíme se o Hoškovicích 15.8.